Pod koma. Ty brďo, co to je? Ty brďo, cože? Co to bylo? Tak co to bylo? Talířek do kapsice? No tak dobrý den, 100x-ko, nazdárek, první bonusák. Na school bonanze, pojď do nás. Vypnu zvukovicu jenom. Ty kráso, krát tři je úplně na konci, jo. To je ale nice, vidíš, to on dokonce zafungoval. To sadivím. Plus jeden pindjour, super. Pojď ještě hodit něco. Plus jeden pindjour, super. Pojď to propojit s tou trojkou, no, to by bylo ostré. Jdeme na to, pojď Afričanko. Doufám, že jsi jako opravdu nažamená na nás. To nevypadá nažameně. Taky ne. Kdyby to bylo krát víc, tak fajn. Tohle ne. Škodí se, že jenom dí giráfe. Fričanko, ještě žlutej. Oj. Ach dobré no, 670, takový je lepší průměr trošičku. Pojď do nás slunečníku. Je vypnutí zvukovicu. Pojď tady posvítit na naše obrazovice. Červené hnedka od začátku, pojď. No vidíš to, dobrý. Hnedka za něj, slunečníka. Chodí co? Oj. Jaj. A proč nakonec? Na začátek. No. To už se začíná vypadat na hezkou věc. Jaj, kamo, na začátku diamanta, nazdar, ahoj, nazdar, čau, by to bylo. Mega škoda. Tak to bohužel jenom hezky vypadalo, no. 420 nám tady vlétla, tak to se teda synoťácké bonusy moc nevokázaly dneska. No ty krásko, nice, nice, kamo, vyšlo to. Tak to si děláš srandu. Tak po dlouhé době Persian Knight, teda bonusáček za 20, až jdem na něj. Nice, 308 jde na první spin. Pěkný, pěkný, 15 kýlek, tam máme Sindibády na zdárek. Hezké. To pojď ještě, kámo. Takový krásný rozjezd. Nice. Pěkné, pěkné. 17, pojď aspoň 100x. Drakaris, nice, nice, už tady máme 110x. Pojď ještě pokrásnit. Ještě pokrásnit. Nice, nice, nice. Tak fajné ale, fajné, hodně fajné, kámo, jako 130x bonus tady. Dobrý den. Nice, pěti linka nejlepšího, nebo linka nejlepšího symbolu. Kámo, nazdárek. Nazdárek, nám to počítá teda z 10 korun výhry, protože 2 koruny máme na Golden Knight, takže tady máme 100x win za linku nejlepšího symbolu. Krása, to mám snad poprvé tady na bejčkách teda. Pojď. Kámo, máme ho tady. Tak to bylo jindy. Kámo, kdo jste vsadili na ano, tak máte rachetli. Římská legie od kávomatu. Pojď. To je nic. Jaj, Vildu,
Dobrý, aspoň. Nice. Krása. A ještě pojď. Ještě byl díky. Aj. Aj, kamo. Nice. No už není špatný setup, no ještě by mohl do třetího dolů hodit, no pak už by to bylo, už máme hrozně málo spinu. Už je na Pikachu. Tak, fajné no, fajné, 420 z 15, no, žádná jít paráda, ani ne 30x. Yes, 24k, kámo, nazdárek, 60x do kapsice. A mohla být tady ta třetí, mohla být o jednu vejš, kámo. Tak já vyberu naše fíka trojku. 10. A není to 5, no, ale... Žádná slávica. A voď, já ti zapnu autošluk. Jaj. Že by druhá nula v životě na perle. Kámo, nekecej. Tak, nula to není, ale bude to asi úplný nesmysl. Pojď o točky, kámo, nebo máme stovku. Ne, ne. Jdeme na to, tak perlí co, po druhé a lepší. Trojka na po druhé. Co uděláš? Kámo, ještě horší třikrát, dvakrát tam byla pětka. Teď bude fakt ta nula, ne? To jsem přesně takhle chytil, no. Na pěti spinech vylosovalo mi to pět a dalo mi to nulu, no. Nedělej to. Yes, neudělala to. Dobrý. Dobrý. Tak, pětku. Joj. Proč? Proč? Já chtít mít víc. Jseš věc opravdu. Hraj, prosím tebe. No, zase blokace s ketrem koníka. Ještě jednou. No, vidíš to, šikovná perlička, ne asi. Už tady máme aspoň 5 kilo, no. Tak, numero uno. Ale běž už do Pikachu a ty pětko jedna, prokletá. Pojď. Joj. No, teď tam ten skater nemusel být úplně, no. No aspoň už tady něco máme, no, lepší než stovka. Aspoň 8 stovek. 852. Kolonii už tam slyším. Joj, takový požár, kámo. To by mě chytli hezký kamna, no, tady z toho požáru. Yes, máme je tady! Nazdárek, Kubíno, tady to máš k narozeninám. Pěkné. Tak chalupice nám splnili predikci. A pojď se okázat, ale něco prosím, aspoň trošku normálního. Nice. Krása. Pěkné. Hezká, aspoň. Pojď ještě ale. Ne. A tak 56x, no takovou jeho klasiku už tady máme. Už bude asi všechno, si myslím. Tak ještě ne. Nice. To pěkné, tak to je trošku lepšejší bonus, tak tady máme 80x rovných. Tak lepšejší chalupice, co by ne. Fajn,